Ahoj, ahoj, ahoj. U hry The Forest vás vítá Jerry Player. V předchozím díle jsme si tady už postavili tu základní zeď a jednu malou místnost. A připravili jsme si strop, nějaké další místnosti a samozřejmě ukládání a nějaký ten nábytek. Ale v tom teď pokračovat nebudeme, jelikož jsem se rozhodl, po trošku menších spekulacích s mým kolegou, kamarádem a známým rodinou panem, že se zkusíme vydat najít luk. Sice jsme si tady nějaký vyrobili, ale přemýšlíme o tom, že bychom si mohli najít nějaký kvalitní a zjistili jsme, že v té hře je. Akorát přístup k němu nebude asi zrovna dvakrát jednoduchý. Takže se na to musíme pořádně vybavit. Což znamená jídlo, pití, klacky, nejlépe zápalní, molotovový koktejly nebo zápalní lahve, bomby, dynamity. No prostě všechno, co půjde, protože to bude zase v jeskyni. Tam samozřejmě využijeme i tu novou věc, kterou jsme našli, nebo objevili, a to je baterka na zbraní. A případně si zkusíme udělat zápalný šípy, když se nám podaří sehnat hodně látek. Takže teďka strávíme minimálně jeden nebo dva díly přípravou na tuhle výpravu. A následně potom se vypravíme. Projdeme si ještě dvě jeskyně. Předtím v jedný si vyzvedneme kyslíkovou bombu, protože nevím, jestli tam třeba nebude voda, nebudeme muset dlouho podplavávat, tak aby to bylo jednodušší, tak bychom si zašli rovnou pro kyslíkovou bombu, nebo masku, kyslíkový bomby máme. A do druhé jeskyně si zajdeme pro sekerku na lezení po zdech. My jsme tam kolem ní prošli. Pan mě na to upozornil, že tam byla, já jsem si ji nevšiml, nevzal jsem ji, takže si tam pro ní musíme vrátit, ale pro tu sekerku by to neměl být problém, tam jsme to už vymlátili, pro tu dechací masku to bude trošku asi horší, tam asi nějaký potvory budou, ale nemělo by to být nějaký větší problém. Tak uvidíme. Takže se vyspíme. Najíme. Se vezmeme sebou nějaký to maso. User in your channel timed out. A vypadá to, že se nám tady odpojil pan z komunikačního. Z komunikace teda. Já nechci lepku. Já chci zbraň. Tak a jdeme. Vyrážíme. No, vezmeme to tady tou jeskyní. Tou začneme. Hezky to projdeme celé. Budeme si vyskyník prozatím svítit jenom zapalovačem, protože nevíme, jak to bude, když rozbít.
Věž, ale jsi prázdná. Kamínky máme. Cítím. To se hodí. Já bych potřeboval něco s hodně látkama, ty vado. Já látky potřebujeme, to se podíváme ještě do toho nejhlavnějšího tábora těch mutantů a domorodců. Tam je látek hodně, ale taky tam hodně často bývají právě oni. Tak sušenek máme habaku. Tady by to mělo být všechno, tak se posuneme dále. Sezbíráme všechno, co půjde. Jo, počítačových desek máme taky hodně, ale tak aspoň... Zatím z toho, co máme, vyrobíme. Bomby, aha. Tak jako toho moc nevyrobíme. Provazu máme dostatek. No, ale bude to vejlet zajímavý, to se musí nechat. Ale aspoň si pročistíme další jeskyni. Nebo jeskyně, protože jdeme ještě vlastně do dvou. Jako je strašná výhoda toho, že v těch jeskyních, když už se to tam vymlátí, že už se to tam prostě nevrací. Takže až se nám podaří vyčistit všechny jeskyně, tak budeme mít vlastně, co se týká spodního života, úplný klid. Jako bylo by dobré, kdyby se nám, kdyby šlo sem vlastně donést dřevo. Že bychom si třeba postavili nějaký barák tady pod zemí, když vlastně ono to vlastně není nutné si tady něco stavět, ale on je tady docela chlad. Ale jo, chtělo by to nějaký ten základní baráček třeba, nebo jenom přístřešek pro... Ne, vlastně nemusíme. Ukládání si můžeme postavit tak jenom skladsku a kůži králíku, lavičku. Že bychom žili v podzemí a ven bychom chodili minimálně. A už se nám vrátil. Tak čau, Fanny. Kam jsi zmizel? Ale protože omylem jsem tady zapl nějakou hru a černá mě obrazovka, nic se nedělal, jsem to mu tady startovat. Omylem jsem zapnul nějakou hru, to je dobrý. No. Tak už ji omylem nezapínej. Doufám. Tak, my se vydáme teďka ještě na tu další část jeskyně.
Tam bychom měli mít hodně těch lahviček na, s alkoholem. Jo, jo. A ještě nějaké kufříky. Já jsem tady právě vyprávěl, jak jsme si hezky naplánovali, že půjdeme pro ten luk. A že to asi bude zábavný. Jo, říkal jsi. Takže jako to tady se teďka trošku musíme vybavit. A taky jsem chvíli uvažoval, jestli se nepřestěhuju do podzemí, víš? Že vlastně tady podzemí je vyklizený, tady na mě nikdo nikdy útočit nebude. Můžu si tam postavit vlastně tu lavičku na ukládání a vlastně všechno mít tady to, dole. Aha, já myslím, že tam mám doma, že se stěhovat. No jasně, jako proč ne? To přízemí. Jo, tady je těch hodně lahviček s alkoholem, tak hnedka tady vyrobí. Nemáme hodinky, tak bomby nevyrobíme, ale můžeme si vyrobit aspoň pár koktejlů. Tady se budou určitě hodit. Dobrý. Tak. Tak co je? Tenhle kufr nejde rozbít nebo co? Já vím, co s tím je. Je to rozbitý. Přesně. Tak, já jenom doufám, že ty potvory tady teďka u toho jejich hlavního tábora nebudou. Protože bych si s nima nerad vyměňoval názor. I když už mám zase látky, takže bych si mohl udělat nějaký brnění na, do zásoby a na sebe. Tak to určitě. Molotovy koktejly. Těch mám už plno. Tak super. Ty už jsem si vyrobil, teďka tady budu sbírat hodně ty látky. Tak, tady budeme mít maso, kůži z toho, to pak můžeme v případě nouze použít taky jako brnění. Hele, tak tady v té vesnici, v té hlavní jejich, tak jsou taky ty žlutý bedny. A v nich jsou ty světlice, ne šípy. Aha, to je takže to. Takže v některých bednách najdeme i normálně světlice. Tady jsou dokonce i dynamity v jedných bednách. Já potřebuji nazbírat co nejvíc těch látek a jiných věcí. Já bych potřeboval hlavně třeba baterky do baterky. Ale ono je možný, že ta hra je upravená, ale že když mám maximum, tak mi to už nedá žádný, ale třeba léky mi to pod nabízí. To je divný. Ale baterie, super. Super trooper. Počkej, tady bych si mohl. Tady bych si mohl nachytat ještě nějaký rybičky. Protože jídlo budu potřebovat v těch jeskyních hodně. Jedna, druhá a třetí, tak. Tak bych se nachytal, jo? Jo, tentokrát to šlo dobře. Pro vás nepotřebuju, ten máme.
Tyčinek máme taky dost, léků máme taky dost. Aspoň ty látky, že tam jsou. Protože těch není nikdy dost. No uznej sám. No to jako za ruky, ne? No tady jenom pití, tak. A látky. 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 A samý látky a hodně látek. Tady by měl být někde benzín ještě, ten jsme hodně spotřebovali, jak si vezmeme do zásoby, ale taky je, tak je to dobrý. Látky. Ale zase benzín. A to máme plný, dobrý. A když se vrátíme, tak můžeme pak jet motorovkou jako po život. Tak, škoda. Další ještě raz zabitej, ta kůžička. Masíčko. Takže teďka si zajdeme asi na pivo. No, na pivo ne, ale musím asi pro ten dechací přístroj. Ty jsi mě začal sledovat? No zkouším to. Ale asi to nebude, no. Tak jsem si vyrobil i pár zápalných šípů. Tak. Jako no mám 50, vypadá to, že mám 50 zápalných a 50 normálních. Jo. Protože jakých bylo hodně v tom, v těch bedinkách, u té jedné vesničky, nebo u toho jednoho tábora. No. Tak jsem si je tam nastřádal pěkně. Takže jako mám šípů dost, koukám masa, mám taky dost už ze štěrů. I kůže. Tak, tady si zajdeme zase pro hodinky, abychom si vyrobili ještě pár bomb. To je příprava, to je jak kdybych se připravoval na válku. Zápalný šíp, zápalný tak, lahve, tak jasně, bomby, tak to dynamity. Bomb tak to není nikdo, že jo, to je jako tam na tyhle ty velký, tak si to vždycky od něj. Jak kdybych se připravoval tady na třetí světovou válku a že budu sám proti milionům, ty vado. Tak. Tady tu jeskyni všichni znáte, protože sem chodím často. Ano. Je, už ho zase slyším řvát, ty vado.
Já bych ho mohl tady taky zabít, abych měl vodní klid, ty vado, aby mě tady neděsil furt. To byl jump. Zase jsem milionářem, vždycky jsem přijdu, tak tady je peněz. Najíme. Dobrý, počítače. No. Rád bych si složil nějaký super dělo, ale nejsou na to love. Vyrobíme si pár bombiček, teda no pár, přesně pár, takže dvě. Protože nemám víc alkoholu, ale mám asi pět dynamitů, mám tři bomby, zápalné šípy, zápalné flašky. To je fakt výbava jak... A kdybychom věděli, že už se nikdy nevrátíme, ty vado. Jídla mám taky dost, akorát počítám s tím, že se mi asi zkazí. Dobrý, takže tohle máme taky. Teďka si zajdeme do jeskyně pro tu dýchací bombu. Pro tu dýchací masku pod vodu. A tam se setkáme trošku s odporem, protože tam nějací kamarádi budou. Já to pomentám někde to kladivo na ty... No, to je potom až dál. To musím projít postupně. Já to teďka beru jeskyni hezky, co, jak jdou za sebou, víš? Akorát tu jeskyni pro tu bombu, dechací tu, musím teďka přemýšlet, kde ona je. Že jako v ní jsme byli naposledy taky někdy spolu a taky nějak jako si musím vybavit přibližně kde bude. Já vím, že bude tam v tom lese naproč, nebo tam nějak od toho výběžku, jak tam mají ten strom na tom výběžku, no ale... Teďka si to přesně nevybavím, takže... Tak, to máme další část, teďka teda musíme. Tudy má tady nahoře, taky se koukem do té jejich vesničky, jestli tam náhodou něco nemají, co by se mohlo hodit. Co, dáš mi ještě kůži, nebo už mám kůže taky plno? Jo, no, ještě jsem si vzal. Tak. Pam pam pam. Benzín nepotřebuju, provazy nepotřebuju, pití mám. Takže tady asi nic jiného není. Takže se vydáme cestou nejmenšího odporu. Ale tady jsou nějaký bedny. A tady je nějaká jeskyně, ale ta nevím kam vede, tak tam nepolezu. Kontroluje zůstat bedny. Ale hodinky, látky tady je na nějakých mrtvolách. Tady jsou tady pověšený, nazdar kluci, sorry, vy tu už to nepotřebujete, jak si to vezmu já. Tohle ty stromy vržou a já jsem zase celý nervózní.
Tak, tady je taky nějaký tábor, ale tady jsme už byli taky jednou a tady jsme taky už našli. Hrnec, ten nepotřebuju, ten mám. Poštěpám taky, tak jdeme dál. Jdeme dál. A zase zrovna, když jsem vyčerpaný, tak zase slyším kamarády. Nabité, sbírej kytky. Ale já kytky nějaký mám, jako no, ale... Já jim zkusím utíct, já teďka potřebuju... Hele, houbička. A jedovatá. Kůži mám asi, no, kůži už mám hodně. Ale tady je taky nějaký tábor. Jo, to by mohly být s těma šípama. Ne, tady jsou světlice. Prázdno. Šípy, šípy. Šípy. Kolik už jich mám? No to vypadá, jako kdybych měl plno šípů, ale když si je vezmu, tak furt je můžu brát. Ale vidím kamarády, takže jdu dál. Pak si myslím, že by nebyl zrovna dobrý pokec s nima teď. Stačí, že si pokecám s těma dole. Tak a teďka mi řekni, kde je ta jeskyně. Víš, kterou myslím, jsou pro s tím dechacím přístrojem. Vím. Ale nevím. Kterou myslíš, ale nevím, že je hledat. Na to seš expert. No, tak ti pěkně děkuju za velmi význačnou pomoc. Prosím. Třeba já jsem tý semce naložila, ona to přežila. Ne, mé, katanou jsem jí sejmul na 16krát a ona furt žije. Na 16krát. Hele, našel jsem to. Tady je vstup, ale jelikož už je tma a zima, tak si tady odpočineme. Tak, uložíme hru. Vyspíme se. Dobrou. Tak, už máme ráno. Aha. A v tuhleto chvíli já se s vámi tedy rozloučím. A budeme samozřejmě v dalším díle pokračovat s přípravou na výpravu za moderním lukem. Takže se na vás těším v příštím díle a doufám, že vy na mě taky. Takže ahoj!